je zahájící zvukující za otevře 54. velkou územu Ostravy Karanis a Marekus. V rámci 17. ročníku českého skokového poháru. Dámy a pánové, zahajovací bojovce je tam ani absolvovala i zkušení skokový jedinou součástí parkouru dnes tady na severu Moravy. Karavis a Marekus reprezentují jezdecký klub Mustang. Karavis, Hanovera, rozhodný v roce 2010, po Karavina, Mapka po Rebel C. Marek Plus, budoucí muž, už měl první seriálu se 23 body, že se může výrazně polepšit a upevnit si svoje se postavit v žičku. No a samozřejmě zdravíme a vítám obrazovek i diváky doma, kteří sledují na dálku velkou cenu Ostravy, která startuje právě teď v základní části. Odstartuje 13 dvojic, do finále půjde elitní desítka. Marek Klus 1-2 bez problémů, ten parkour je, řekněme, alespoň vizuálně příjemný. Uvidíme, jak hodně bude náročný, i vzhledem k terénu, který je trošku náročnější po těch pátečních a sobotních deštích tady v Ostravě, ale jezdci si pochvalovali, že už to přeci jenom vysychá a že by to neměl být nijak zásadní problém, tak tomu věřme a přejeme jim opravdu příjemnou velkou cenu Ostravy. Marek Klus, ten si samozřejmě musí na body pomýšlet, jelikož vede průběžné pořadí, obhajuje loňské prvenství v celé sérii. Po troše smůly ve finálových bojích v sezóně 2016 se vrátil na výsluní na první pozici lídra v sezóně 2017 a jistě by rád obhajoval letos ve finálových Vzduchovicích. Teď jsme u desítky, což je kolmísok nad bazénkem. Zatím jde dvojice s jednou chybou, protože si připsali 4 trestné body v trojskoku na 7A. Teď už ta závěrečná pasáž, no a poslední kombinace. Karel Bysa, Marek Kousou, zvíli za první části. Mají na koupě 4 trestné body, čelbil 81, 80. Akonaria, MXIQ, Hruška, to je byla startující dvojice, reprezentují jezdecký klub Opava Kateřinky. Akonaria je klisná plemene slovenský teplokrevní, to se v roce 2006, Akonaru 2, matka po Akon 2. No a Jiří Hruška, tak už na této trápě toho nažel opravdu hodně i v rámci českého skokového poháru. To bylo v dobách Alista, kdy se hodili okolo myší dva Jiříci, Jiří Hruška a Jiří Skřivan a zbývali na Říny v rámci finálových bojů. Startuje Akorádia MXIQM a Jiří Hruška. Zmínil jsem doby minulé, kdy Jiří Hruška opravdu svědomitě objížděl všechny meetingy v rámci českého skokového poháru. Ta doba už přece jenom je trochu minulá dnes, když meeting je příjemné dojezdové vzdálenosti, tak samozřejmě vyrazí, ale že by zamířil někam příliš daleko, tak to už za poslední 2-3 roky není úplná realita. Nicméně Ostrava je blízko Opavy a tudíž odstartoval Jiří Hruška Akorádia MXIQM. Jiří Hruška má v této soutěži dva koně, v té 13. pro základní část. Teď je to Akorádie, pak to bude jako 12. Orida M. Obě klisny šly dnešní ranní soutěž v takovém pohodovém, dieslovém rytmu, aby se seznámili s arénou, aby si trošku zvykli na prostředí tady v Ostravě. No a teď už tedy soutěžní kolo v rámci velké ceny a chyba ve stejném místě jako u zahajovacího Marka Kluse také při vstupu do kombinace. Tam to bude asi místo, které si budou muset jezdci dát velký pozor. A jistě sleduje dění v aréně velmi pozorně i domácí jezdec Marek Henčel, který půjde za malou chvíli a bude muset využít informace, které mu poskytli jak Marek Klus, tak Jiří Hruška, aby je zúročil a došel pokud možno bez chyby, protože tím by se hodně přiblížil
snovému okamžiku vítězství v domácí velké ceně. Stejně jako mají ostatní Jiřka, mluví přístupu do kombinace, takže mají na kontě schodné 4 trestné body. Jiří Hruška naprostuje čas 80,60 sekundy. Baník Ostrava, domácí Baník Ostrava reprezentuje Lokovec a v jeho sedle Marek Henčo. Lokovec, Slovenský četlokrivý, Baláho, zhodně v roce 2008 o Nordano. Matka Polka Brodila. No Marek Henschel, tak ten už si zažil v rámci domácí velké ceny hodně smůly, to i včetně pádu v letech minulých, tomu samozřejmě nepřejeme, chceme, aby, a přejeme mu, aby se popasoval s nástrahami tohoto parkouru úspěšně, bez chyby, bez zaváhání a otevřel si tak vrátka do finále. Tam postupuje elitní desítka z kola základního, každopádně všichni bezchybní. Zatím tedy těch adeptů na finále bezchybných moc nemáme, lékeče nemáme ani jednoho, ale uvidíme, jak to bude po této jízdě Marka Henschla, kterému se v pátek dařilo, včera bral třetí místo v soutěži stupně ST, která byla takovým posledním testem, poslední přípravou před dnešní velkou cenou. Také ale Marek Henschl zažil včera jedno velké rozčarování, věřme tomu, že to bylo poslední na dlouhou dobu. Zatím jde bez chyby základním parkourem a míří do místa, kde chybovali dva předchozí jezdci. Druhá chyba přišla na osmičce, to je kolmý skok, vysoký 145 cm, takže můžeme říci na plné výšce pro jednohvězdové T. Konečné účtování je 9 chyby, 81,94. Jezdecí paní Ostrava, další domácí dvojice je v aréně, konkrétně Sandino a Zuzana Brátová. Dvojice, která zvítězila ve velké ceně na domácí půdě před dvěma lety. Sandino, Holštinský Valach, rozjelý v roce 2003, po Silvano, matka po Kalando 1. Takže domácí dvojice odstartovala, přejeme jim hodně štěstí v základní části dnešní velké ceny. Arénu znají dokonale, i přesto, že Zuzana Brátová už je více času na Slovensku v Šamoríně, než tady na ostravské trávě. Ale ani tato domácí dvojice nebude bezchybná, chyba v úvodu na trojice. No, hodně se lišily odhady na počet bezchybných základní části před soutěží. Od jednoho po pět. Zatím nemáme ani jednoho. Ale poprvé nepadla bariéra na 7A, padla se na 7C. Ale ten trojskok, ten trošku dělal problémy i v soutěži juniorů, stejně tak i v soutěži JESU do 25 let, takže úplně stejně působí a funguje i v rámci základní části dnešní velké ceny. A Zuzana Brátová a Sandino už točí na levou ruku do té poslední pasáže. Po dvou chybách 8 trestních bodů, schodně jako Marek Henschl a Lokvent,
Čas této dvojice je 89,37 sekundy. Mezinárodní účast v rámci dnešního večera zajišťuje slovenská dvojice Arkan a Jan Cigán. Na tomto ostravském meetingu se prezentují dva slovenští jezdci, je to právě Jan Cigán a společně s ním i Maroš Kuchár. Je sympatické, že i slovenští jezdci nachází cestu na pohárové meetingy v České republice. Uvidíme, jak se toho slovenská dvojice popasuje s nástrahami parkouru, který je připraven. Zatím jsme viděli dvakrát jednu chybu a dvakrát dvě. To je i vizuálně patrné, že povlk se opravdu hodně vylepšil od včerejšího podvečera. Teď už slovenská dvojice míří do prvé kombinace, do trojskoku 7ABC a tam stejný osud jako v případě dvou zahajovacích jezdců Marka Kluse a Jiřího Hrušky, chyba na 7A. To je trošku začarované místo pro základní část dnešní velké ceny. Karina a s Lucí Stranadlovou v Sedle dokončila základní parku s jednou chybou. Stačilo to na finálovou účast, tam šli bez chyby a dostali se tak na čelo konečného pořadí. Společně s ní byl ve finále i Marek Henčel, Marek Klus, Jan Cigán, podruhé Marek Klus a Denisa Stránská a Jiří Hruška. Tak, držme palce Lucii Stranadlové, ať se jí podaří základní část, aby stále byla ve hře obhajoba loňského prvenství. To je vždy takové koření velkých cen, koření těch top soutěží v rámci jednotlivých jezdeckých meetingů. A to nejen v České republice. Karina letos 12 letá. Zatím bez chyby, teď si dát pozor na trojskok, na vstup do kombinace. To je to místo, které zatím opravdu ovlivňuje průběh velké ceny, ale Karina s Lucií Stranadlovou s velkou bravurou. No tak, to je dobrá zpráva a začíná se trošku lámat chleba v rámci dnešní velké ceny. Do cíle už toho moc nechybí. Poslední tři překážky a čtyři skoky. Teď se bariéra otřásla v háku, ale zůstala na místě, takže stále se veze nula na kontě dvojice Karina a Lucie Stranadlová. Poslední kombinace.
Už se viděli doma na konci té náročné kombinace, že tu stojí jednu chybu a dáno skvělání ta skvělá jízda z základní části Ostravské velké ceny Karina a Lucie Hrnadlová končí světovou chybou v čase 82.02. No a podívejme se, jak hodně dobrý čas to je. Momentálně začíná třetí místo průběžného pořadí, takže by to mohla být docela dobrá pozice, startovní pozice v dnešním finále. Jednu a pol a Ladislav Arjen, dvojice, která odstartuje jako sedmá, reprezentuje jezdecký klub Cavalonio. Apollo, to je holandský valách, příslušník komunitní KVPN, rozený v roce 2005 po Matterhorn, matka po Irkolando. No a je to dvojice, která si své asi největší úspěchy a chvíle slávy v rámci jednotlivých kol českého skokového poháru užila ve Zduchovicích. Ladislav Arient letos zatím bodoval pouze v Brně, tam bral 4 body, takže figuruje na 14. místě seriálu, ale to je pouze po dvou kolech, celkem těch letních cen uvidíme a započítáme 11, takže opravdu dokonce do finálových Zduchovic uteče ještě spousta vody a to pořadí se může ještě mnohokrát změnit, každopádně bude mít Ladislav Arient i čas na nápravu této chyby, kdy zastavili u trojky, museli znovu najet a tím pádem už mají na kontě 4 trestné body a samozřejmě se trestají i časem, takže bych se vůbec nedivil, kdyby si Apollo v sedle s Ladislavem Arientem připsali i trestné body za čas, což by jim výrazně zhoršilo situaci před finále. A dokonce další chyba, takže už 8 trestných bodů, no a s finálovou účastí pro tuto dvojici začíná být přeci jenom trošku napováženou. Skok velmi dobře. Sledovali jsme dvojici Apollo a Ladislav Arient, dvojici, která dokončila čase 101.23 a celkem mají na svém kontě 11 potrestních bodů. Teď už mají další dáma ve startovní listině, která si žádá pozornost diváků nejen přímo tady v aréně, samozřejmě i pozornost diváků doma u televizních obrazovek. Kontrolní Karsita Tereza Mikova, reprezentující stáji Karsit. Kontrolní Karsit, hořnický vřepec, rozhodný v roce 2007 po kontaktní matka po Latus 2. No a Tereza Miková aktuálně na 12. místě žebříčku, když má na kontě 6 bodů, které si zapsala v Brně. Je to ovšem dvojice, které hodně pasovala, hlavně ta letošní halová sezóna, vítězka Grand Prix jezdeckého festivalu v Lysé nad Labem. Pravidelná účastnice halových soutěží v rámci zimního jezdeckého poháru, takže ta příprava byla velmi kvalitní a zúročují to i úvodu venkovní sezóny, kde se jim daří. A Tereza Miková zjevně letos usoudila, že opravdu pohár celý objede a pokusí se zasáhnout do elitní finálové čtyřky, která se bude prát o příčky nejvyšší a střídat si koně ve Zduchovicích na konci září. A podívejte se, kontrolní Karsi Tereza Miková zatím jdou tímto parkourem velmi dobře, takže by dnes dámy vládly startovnímu poli ostravské velké ceny. Velmi sympaticky se prezentovala Lucie Stradlová, která obhajuje loňské prvenství.
Teď ale podívejte se na skvělou jízdu dvojice kontrolní Karsit a Tereza Miková. Do cíle chybí už pouze dvě překážky a tři skoky. Tady ještě byla bez stresných bodů i Lucie Stradlová. Tak ne. Velmi sympatické vystoupení dvojice kontrolní Karsit a Miková, ale bohužel chyba v závěru. Vypisuje na konto 4 trestné body, čas nejlepší, 79,72 setiny sekundy. Zatím tedy máme 5 dvojic s jednou chybou, žádnou ovšem bez trestných bodů. Sajcinger reprezentuje další startující dvojice. A to je stuntman a Valentína Poláková. Dnes můžeme říci Benjamín, startovní listiny. Letos 18-letá jistině, která sbírá zkušenosti, soutěží této obtížnosti a držíme hodně palce. Zazněl zvon, otevírá se ostravská arena pro dvojici stuntman a Valentína Poláková. Tak, teďka si opravdu každý tady v aréně mačká palečky, aby to této jeskyni vyšlo, aby si opravdu užila jednohvězdové té v rámci ostravské velké ceny. Není to vůbec jednoduché sbírat zkušenosti v soutěži této obtížnosti před zaplněnými ochozy. Ale podívejte se, s jakou rezervou na dvojce. Na trojce první chybička, ale to není vůbec žádný problém. Tady jde o to, aby dvojice bez vážných karambolů prošla tímto parkourem a měla na té své pomyslné sportovní pažbě velmi cenný zářez v podobě úspěšného překonání pohárové velké ceny. Zatím velmi sympatické vystoupení. Teď ale trojskok. A tam, kde se spálil Marek Klus i Jiří Hruška, tak Valentína Poláková jde bez zaváhání, no tak možná by se mohli tam něco naučit. Teď ještě udržet nervy na úzdě až do posledních metrů. Teď otočit na levou ruku a už poslední linie. Zatím to je opravdu velmi, velmi sympatické vystoupení této mladičké jeskyně, ale teď trocha nervozity před triple barem a závěrečná kombinace opět bez zaváhání. Tak velká poklona, a ještě na klas pro Lenu Polákovou, Užila se základní čas 8 trestní body, čas 87,94 a finále. To by byla velká pecka tady v Ostravě. Teď ale Galandron a Stanislav Hošák. 10. dvojice ve startovní základní části reprezentují Řepčín, HF, Jivovice u Nového Jičína. Galandron, český tentokrvník, Řebec pozorní roce 2007, po Kidamson matka, po López 17. Čekáme ještě, až bude vše. Čekáme, až bude vše připraveno, opraveno, tyto bar je hotov. To znamená, že může startovat Galandro a Stanislav Hošák. No a zatím stále čekáme na dvojici bez chybnou. No tak já si myslím, že i přesto, že ta startovní listina není příliš početná, tak vidíme opravdu velmi zajímavou sportovní podívanou tady v Ostravě. Před finále není vůbec nic rozhodnuto.
Stanislav Hošák a Galandro jsou za prvou kombinací. Teď už ale mají na konci 8 trestných bodů a budou mít každopádně problém s časem. Což sebou nese jednu velmi zajímavou informaci, ale tu vám řeknu, až bude ta dvojice v cíli, až budeme znát jejich konečný výsledek. 85. 86. sekunda, no, je to jasné. Čas této dvojice 94, 73, na konci mají 9 trestních bodů. No, přátelé, znamená to jedno jediné, že Valentína Poláková je momentálně na místě 7. Tři dvojice do konce a znamená to, že každopádně bude v té finálové desítce. Teď už ale Kvinci a po druhé Marek Plus, dvojice reprezentující jezdecký klub Ustan. Marek Plus zahajoval s Karevistem, ale přivezl týmu v trojskoku. Překážky 7A, kde se spálili i další prostřední borci v rámci dnešní velké mezi. Teď tady Kvinci a Marek Plus. Kvinci a Hanoverán, rozený v roce 2011. Po Quiet FRH, mamka po Rafael. No a Marek Klus, já to říkám pokaždé v rámci těch přímých přenosů, ale on to tak opravdu je, on hrozně prožívá své starty. On je opravdu takový natěšený od pátku, že půjde v neděli velkou cenu. A případné neúspěchy velmi špatně nese, to zase musíme také sportovně přiznat. Každá chyba ho rozhodí, takže věřme tomu, že se hodně ponaučil z té chyby při prvním startu s Karebisem a teď to bude tedy spanilá jízda Marka Kluse. No a nebude. Bez chyby to nebude. Chyba na trojce. Do trojskoku ještě daleko. Nicméně na pokud zůstane u té jedné chyby, tak to na dvě finálové účasti každopádně stačit bude. Zatím ani jedna bezchybná dvojice. Teď trojskok, to je to místo, kde poprvé chyboval Marek Klus. Po druhé také. No, s časem nebude problém, ale případná další chyba by znamenala, že Marek Klus bude mít ve finále pouze jednoho koně. A to by byl poměrně značný handicap při pomyšlení, že Marek Henschel a Jiří Ruška by tam mohli mít dva. Dvojice v cíli, dvě chyby, 8 trestných bodů, čas 86-14. V tuto chvíli to bude stačit na 7. místo průběžného pořadí. Jiří Hruška a Orida Dan, například dvojice se poslední základní části dnešní velké ceny, reprezentují jezdecký klub Opava Kateřinky. Orida, Klista, plemené Český zpoklení, rozená v roce 2009 po Arisla Cet, matka po Lepatronu. A Jiří Hruška už také startoval z Akorády a také přivezl jednu chybu, stejně jako Marek Klus, také na překážce 7A. Je zvoněno. Do velké ceny vstupuje Orida M v sedle s Jiřím Hruškou, který má zatím naprosto kamenou tvář. Už máme pouze dva adepty na bezchybné základní kolo a to je právě Jiří Hruška a po něm ještě jdoucí domácí Marek Henschel. Zatím na čele průběžného pořadí Tereza Míková a kontrolní Karsit s jednou chybou a časem 79-72. Tady chyboval Marek Klus při svém druhém startu. Jiří Hruška vyzkoušel, jak pevné jsou háky u horní bariéry.
Teď jdeme do trojsku, zatím to je bez chyby pro Jiřího Hrušku s Oridou. Velmi dobře na trojskoku, i když s takým atakem horní bariéry, ale bez zaváhání, no a nula se zatím veze. Což by byl velmi solidní náskok před zbytkem startovního pole, protože dá se očekávat, že finále bude bezchyby překonatelné a tím pádem by si Jiří Hruška mohl tuto výhodu udržet až do úplného konce. Ale nepředbíhejme, přeci jenom do cíle je daleko a podívejte se na triple báru chyba. No tak to bez chyby není, to vypadalo, že bude, ale bohužel chyba na trojbradlí, tím pádem 4 trestné body, čas 83:36. No a čekáme dál. Bezchybný už může být pouze domácí Marek Henčo a Cenzor. Cenzor Holštín, rozený v roce 2008 po Kartágo Z, matka po Cassini 2. Zatím za finálovou desítkou jsou Stanislav Hošák a Ladislav Arjen. Na desátém místě Santino a Zuzana Vrátová. Na devátém Stuntman a Valentina Polákova. Kam se posune Cenzora Marek Henče? Jak jsme u Marka zvyklí, tváří se, jako by se nechumelilo. Jako by nešlo o velkou cenu. Čeká na lepší vítr. Pak odstartuje. Cenzora Marek Henče. Dvojice je za trojkou, ale ta nejtěžší místa teprve přijdou. Hlavně musí domácí udržet nervy na úzdě, to je úplně základ úspěchu. Poměrně zkrátka na šestku, to tempo není nijak rychlé, myslím si, že by se mohl objevit i problém s časem, ale to nepředbíhejme, teď hlavně trojskok, tam je to místo, kde jsme chyb viděli poměrně hodně, A bez zaváhání, B i C, i když se bariéra otřásla, takže Marek Henčl a Cenzo zatím jdou parkourem bez chyby, to jsme už ale dnes viděli několikrát v základní části, pokud se nemýlím, tak čtyřikrát a nakonec ty chyby přišly v závěrečné linii, teď to bylo trošku z dálky na Oxeru, ale Marek Henčl testuje publikum tady v Ostravě, zda to vyjde anebo ne. Tak, ta závěrečná linie, i tam už přišli jezdci o bezchybnou základní část. Poslední kombinace. Je to dobré! Je to dobré, Cenzora Marek Henčo, dvojice, která za to poslední základní části a jako jediný přišli bez trestních bodů v čase 85:32 a znamená to, že Marek Henčo půjde jako úplně poslední ve finále a je hodně, hodně blízko historickému úspěchu ve své kariéře vítězství domácí velké ceně tady na Ostravském baníku. Uvidíme, jak dopadne, každopádně do finále půjde elitní desítka, ta je jasná, na desátém místě s 8 trestními body je Valentina Poláková a Stuntman. Za hranicí finále jsou Zuzana Vrátová, Stanislav Hošák a Ladislav Arjen. Jelikož je 15 hodin a 4 minuty, finále by mělo odstartovat v 15 hodin a 30 minut. Dámy a pánové, ještě čeká na svou novou vodu, jedině na všechno finále, bylo to svojí týmu. Jdeme do finále, velké postavy, na třetí pokračování 17. ročníku českého skokového poháru. Finále Maříčka. Velmi zajímavé složení, když se trestní podlíče pouze jeden jediný jde slovo a podobnácí Marek Henčo Cenzor. Bude to pozdravně úplně poslední. Finále otevře Akorádia, Jarnix, IQ, MMA, Jiří Hruška, Dojce Krát, reprezentuje jezdecký klub Opava Kateřinky, APZS. Ze základní části 4 trestné body.
Ještě jednou hezké odpoledne divákům, kdo má obrazovek. Odstartovalo finále ostravské velké ceny Jiří Hruška a akorát je MX I2M. Jsou u kombinace 4A a B. Teď točí na levou ruku ostrým obratem na oxer s číslem 5. A poté už pouze závěrečná pasáž 6 a 7. Jiří Hruška a Akorádia MX I2M zapisují bezchybné finále. Celkově tedy 3 trestné body a zásadní bude samozřejmě čas 41.69. Čas bezchybného finále. Teď už jsou v kouliště další startující dvojice. Tahají barvy jízdeckého klubu Mustang. Quincyma a Marek Kus. Na koutě mají dvě děkyby, tedy 8 trestných bodů. Marek Klus, stejně jako Jiří Hruška, máme v finále dva koně, ale pokaždé to bylo s nějakou tou chybou. Bezchybný pouze Marek Henčla Cenzor. Ten půjde jako úplně poslední. Tak, co Marek Klus? 1-2 v klidu, v pohodě, s velkou rezervou. Obrat na trojbradlí s číslem 3. Následuje kombinace na 7 cvalových skoků. 4A a B. Poměrně dlouhé cválání na šestku. Finále bez zaváhání. Základní část, takže celkově 8 trestných bodů. Finálový čas 44.40, takže o koupeček horší než v případě Jiřího Hrušky. Teď si přichází finální pár bod osahat i Marek Henčl, Eloquence. Základní část 8 trestných bodů, ale Markovi chvíle teprve přijdou v rámci dnešního finále. Marek Henčl je hodně blízko historického úspěchu. Uvidíme, jak on to zvládne, hlavně psychicky. Tam je potřeba se oprostit od nervozity, oprostit se od tlaku okolí a udržet nervy na úzdě až do úplného závěru. Teď ale s Lokvencem zatím bezchybné finále. Zatím jsme chybu neviděli na těchto 7 překážkách. Dva koně ve finále, to je velká výhoda samozřejmě. A přichází finálová chyba. Dokonce dvě chyby ve finále, takže celkově 16 trestných bodů, finálový čas 43,35 setin sekundy. No a poslední, kdo si nese do finále 8 trestných bodů, tak to je barvářská Ezrikl Stuntman a Valentína Poláková. Jak říkal, na sebe pouze užít finále, ale ono se dá hlavně užít a klidně vyhrát. Stuntman a Valentína Poláková, nejmladší startovní mistryně, jde první pohárovou velkou cenu v životě. Tím pádem jsou to logicky první finál. V rozhovoru před finále působila trošku nervózně, to musíme přiznat, ale zase čekal bych to u takto mladičké jestkyně při první velké ceně výrazně horší, to musím přiznat. Trošku z dálky jednička, ale pokračují dál, i tady hodně místa před kolmákem s číslem 2. Tady je to místo, kde měla jeskyně hodně problémů v základní části. Teď se pravidelně přiblížila k trojbradlí. Po
Podívejte se, jak jde finálový parkour, no tak to je skvělá vizitka, to je parádní podívaná. V klidu, v pohodě, nepodléhá žádným emocím. Teď už poslední oxer. Parádní stoupení, Ten má zase 16. Je tu ale tady na Lucie Stefanová, která obhajuje loňské prvenství. Malá komplikace se přihodila základní pánu Šimovali a odvedli si svou ruště 4 pesné body. To je samozřejmě majina se v kruhu i před vstupem do finále. Karolina 6 a Lucie Stefanová. Uzavřující mistr České republiky. Obhájce prvenství Ostravské velké ceně. Obhajoba stále ještě je ve hře, to také musíme přiznat, přeci jenom už jsme několikrát viděli, jak se dá velmi snadno ve finále prohospodařit náskok, dokonce i dvou chyb. Takže ta ztráta 4 trestných bodů nemusí ještě vůbec nic znamenat. A naopak může znamenat velmi mnoho. To bylo nablíž, ale o jeden méně, tak to je škoda, to je škoda. Tam to bylo o jeden svalový méně a už to bylo znát. Takže přátelé, obhajoba se konat nebude, protože Lucie Stefanová ve finále vypisuje 8 trestných bodů časem 46, 63, samozřejmě mají na konkurě 12. No a myslím si, že jestli nebude za tu kombinaci trošku chybovat si domů dnes v Trojanovicích. A jdeme dál, Arkan a Jan Cigán, 6. startující dvojice, slovenská dvojice v dnešním finále. Ze základního parkouru mají na konkurě 4 trestné body. Pojďme se podívat také na průběžné pořadí, jak jsme na tom. V čele stále Jiří Hruška a Korádia. Celkem 4 trestné body, finálový čas 41-69. Valentína Poláková na místě 4. Musíme stranovat 3. Marek plus 2. Představí se nám ještě 4 dvojice handicapem 1 chyby v základní části. A potom přijde Marek Henček. A cenzor, dvojice bezchybná. Ještě poslední úpravy na tom vstupním oxeru do kombinace označeném kombinací čísel a písmen 4A a bariéra rychle běží. Tak to vypadá rychle běžící bariéra v Ostravě. Je hotovo, připraveno, je také zvoněno, startuje Arkan a Jan Cigán. V kolbiště už je také Tereza Miková a kontrolní Karsit, dvojice, která umí být a vlastně bývá pravidelně v kolbišti hodně, hodně rychlá, protože tento hřebec má poměrně malou kohoutkovou výšku, takže musí v kolbišti mít hodně pohybu dopředu, hodně kmihu, aby překonával překážky v této výšce, v této obtížnosti. Arkan a Jan Cigán na dvojice, rychlý obrat na trojbradlí, no a slovenský jezdec pospíchá přeci jenom v rámci možností tímto finálovým parkourem. Také svižný obrat na pětku, zatím je to stále bez zaváhání, zatím elitní čas je 41-69,
a ten se hodně, hodně otřásá. To snad není pravda. Týma na poslední boxeru, tím pádem 4 body ve finále, 8 celkově. Finální čas 41.75, takže ztráta 0,5 sekundy na vedoucího Jiřího Hrušku. No, teď ale poběžte Rychlík, který přijel do Ostravy, kontrolní Karsin a Tereza Miková. Na konti mají 4 trestné body. Poběžtejí pomíš, že kartičku nejvyšší musí pospíchat, to je jasné. Kontrolní Karsit, nazýván také gumítkem českých kolbišť. Jak jsme říkali, hřebet poměrně malého vzrůstu, ale velmi hbitý, rychlý. Tady byla chyba v základní části na trojbradlí, ale podívejte se na podruhé s velkou rezervou a s velkým přehledem. Teď neudělal chybu v kombinaci. A bohužel přichází chybička, znamená to tedy, že Jiří Hruška bude stále v čele průběžného pořadí. I toto doskočil, no tak. Finálová jízda, hop nebo trop. Škoda finálové chyby, nicméně kontrolní Karsin se s Terezou Mikovou mají na konci celkem 8 trestních bodů, čas 43.78. Stále vede Jiří Hruška, akorát teď ale vstoupí do kolbiště s Oridou a pokud dobře počítám, tak Jiří Hruška dnes každopádně bude na stupních vítězích. To už je jasné. Takže Jiří Hruška se vrátí na ostrovské pohárové stupně vítězů po krátké odmlce. Teď ještě vyčkává na pracovišti, protože jenom toho času na přípravu neměl mnoho, tak po ještě chviličku necháme ten čas. Za chvilku Orlida a Jiří Hruška se 4 trestními body. Poté Karabis a Marek Klus také se 4. No a potom už další Marek, ten je ale bezchybný v základní části. Marek Henčov, Ascenzor. Průběžné pořadí Jiří Hruška, Jan Cigán, Tereza Miková, Marek Klus a Lucie Strnadlová. A řekl bych, že Jiří Hruška čeká na aplaus ostravských tribun. Bez toho do arény vleze. Kdo pozdě chodí sám sobě sám. Orida a Jiří Hruška jsou v aréně, jdou do boje o stupně vítězů. Ty má tento opavský jezdec dnes zajištěný. Otázkou je, na kterém stupínku bude za řádově 10-15 minut stát. 3-2-1, anebo 1-2-3. Zatím si ještě může vybrat. Je zvoněno, startuje Orida M a Jiří Hruška. Takže dámy a pánové, začíná se lámat chleba. Teď jde opravdu o stupně vítězů. Jiří Hruška první, Jan Cigán druhý, ale už s 8 trestnými body v konečném účtování. Jiří Hruška, pokud přijde bez chyby, tak půjde o čas, kam se zařadí. Klidně může být první a druhý v průběžném pořadí. To je velmi pravděpodobné dokonce. No ale tak to nebude. Tak to nebude a znamená to, že Jiří Hruška bude každopádně lepší
Akorádií. Orida bude mít minimálně 8 trestních bodů celkově na svém kontě. A ještě druhá finálová chyba, 8 ve finále, 12 celkově, finálový čas, ale lepší, než to bylo s Akorádií. 41-46, a je zároveň o dvě desetinky rychlejší byl s Oridou Jiří Hruška. Zatím stále v čele s Akorádií, na druhém místě Jan Zigán, Arkan, na třetí Tereza Miková, kontrolní karsy. Marek Musa Karebis, dvojice, která jako poslední přichází do finálové arény s handicapem jedné chyby. Ano, toto je rituál Marka Kuse, nechat si alespoň jednu pládu upravit. Takže Karebisa, Marek Kus, ze základní části 4 trestné body. Marek Kus zatím na místě čtvrtém, z Quincy. Marek Kus tradičně hodně chce na stupně vítězů, samozřejmě ideálně na stupínek nejvyšší. I to je ve hře, protože jak dopadne Marek Henschel a cenzor, to zatím nikdo neví. A jak je vidět, tak Marek Kus přeci jenom trošku bojuje s nervozitou dnes. Ví, že by to mohlo být klidně i bez stupňů vítězů a to by jistě bylo zklamání. Zatím je to dobré finále, i když nebude nejrychlejší, to v žádném případě. Teď za to musí vzít, teď musí pospíchat. Tady je místo na cválání. Tady se dá zrychlit. Mezičas je solidní, to by mohlo vyjít. Neudělat chybu na poslední překážce. Ano, přátelé, Marek Kus sice poměrně malý s tou pohovou výškou, ale velký sportovní vrcen. Ano, došel bez prvního finále v čase 41-44. A to znamená, že jde do finále, do vedení o 20 sekundy. Takže tuto chvíli se nám mění průběžné pořadí Marek Kus, Jiří Hruška a Jan Cigán. No a co to znamená, že to si jenom trošku odplatí aktuálně Marek Henschel a Cendor. Pokud dojdou bez chyby ve stanoveném čase, samozřejmě vítězí, protože to bude jediná dvojice s čistým kontem o obou částech, než domácí ostravské velké ceny, ale kdyby si připsali chybu, tak už půjde o čas a tam ten čas Marka Kuse je poměrně dobrý, 41-44. No tak, hodně štěstí. Tak, a je tu opravdové finále pro Marka Henschla, domácí velké ceny. On si v minulých letech opravdu vydal velký kopec smůly při domácích velkých cenách, a to včetně finálového pádu. Takže pro něj by to byla velká satisfakce, bylo by to velké zadosti učení, kdyby dnes došel i finále bez chyby a stanul na stupínku nejvyšším. Myslím si, že není v Ostravě člověka, který by mu to nepřál. Podívejte se s velkou rezervou, ale stanovený čas finále je 55 sekund, tam by se měl i při tomto dieslovém tempu vejít. Nesmí udělat chybu, to by byl problém. Teď už 36. 37. sekunda, takže čas bude každopádně horší než u Marka Kluse. Jisté, že zvítězí dnes Marek tady v Ostravě. Otázkou je který, Klus anebo Henschel. Poslední překážka a Marek se může radovat. Teď jde o to který.
Dámy a pánové, dneska to bude reformulováno samozřejmě dekorovacím ceremoniálem, takže vydržte všichni na svých místech, ať Marek Hrnčo oslaví opravdu měrou vrchovatou dnešní vítězství. Dámy a pánové, vrací se na kompletní finálová nařízka a poslastého věcení. Dělej, mami. Dámy a pánové, zadali jsme finálovou soutěž oblastního kompetitivu v rámci 17. ročníku Českého rozkoukového poháru. Zadali jsme Rodoucou Ostravy, jejímž partnerem je společnost Vítkovické slévány, i proto mezi dekorujícími inženýry i nás. Krásné odpoledne. Sledovali jsme, myslím si, velmi zajímavou soutěž, i přes se nepočetné startovní pole základní části velmi dramatické a zajímavé finále s opravdu neskutečným a dehydrujícím koncem. Ale k tomu se dostaneme. Dámy a pánové, dnes tady v Ostravě 10. místo vybojovala domácí dvojice Lokvenc a Marek Hrnčo. Na devátém místě figuruje při své premiéře v rámci pohárových velkých cen barvář Stajecinger, Stuntman a Valentína Bolákova. Osmé místo v rámci letošní velké ceny obsadila Trojanovická dvojice Karina Šest a Lucie Zrnadlová. Sedmé místo patří opavské dvojici, barvá stája Opava Kateřinky, Orida M a Jiří Hliška. Dostáváme se k šesté pozici na výsledkové listině. A tam figuruje dvojice reprezentující jezdecký klub Mustang, Klinci 2 a Markus. A jsme u první pětky, na pátém místě dnes na ostrovské trávě dvojice reprezentující stáje Karsit, kontrolní Karsit a Tereza Mikola.
čtvrté místo v Ostravě vyhrazeno pro slovenskou dvojici Artan a Jan Cigan. A jsme u elitní trojice, takže prosím, pánové, sesedněte a pojďte blíž ke čtvrtému vítězu. Čekají za pozorovat. Na třetím místě dnes v barvách Tajemnou akademiky Akorádia MXITM a Jiří Hruška. Gratulujeme celý sbor rozhodčí, samozřejmě i hlavní organizátor pan Hudeček a neposlední řadě také za společnost Kutovické stranovány inženýr Ihna. Na druhém místě po jedné základní části a bezchybném finále dvojice v mustangových barvách Karabis a Markus. Jedna jediná dvojice došla bez chyby, základní parkour a tento vysoký standard udržela i ve finále. Dámy a pánové, na domácí půdě dnes tady v Ostravě vítězí baníkovská dvojice Cenzor a Málek Hemčuku! Richard Bauer, Michal Radíková a Pavel Hudeček. Samozřejmě inženýr Kynák. Ano, přátelé, to je elitní trio dnešní ostravské velké ceny. Marek Hemčuk, Marek Klus a Jiří Hruška. Podsedlová válka byla předána od Kročovské Kestrienc. Teď samozřejmě připravené náhle sektu od dalšího Spartanu, což je společnost Bohemia Sek. Kdo to má dnes odnést, tak to je úplně jasné. O tom není třeba polemizovat. Chlapci, dělejte, než vám uteče. Losovací řízení. Nikdy vidíš to dobře. Potřebuješ ruku na losování, ne? Tak, a vylosujeme jednoho z vás diváků, který se zúčastnil hry s Gipslerem. Zavři oči, že ne? Tak, přátelé, anketní lístek je vyplněn. Anketní lístek je vyplněn, ano, mám ho velmi dobře znát. Bydliště píše ano, že ho mám, myšleno. Tak ono, já si vyplně každý. Každopádně je tady Michal Zwinger. Je ale ono. Tady. Dobrý, máš za to. Říkal Marek. Teraz od Kristiho to
My ti blahopřejeme samozřejmě, pokázku na nás. Společné foto ještě, kde máme fotografa tamhle, takže společné foto, se dobře znáte, takže... Michal Zajíder, vítězí poukázku o společnosti MOL, od obchodu Jeanswear NCZ, Marek Vinosova, ty tady chodí do vydrž, ty Vinosova. Tak. Zátelé, dříve než si můžeme, že se na kola, zkuší se samozřejmě všem poděkovat. Poděkovat organizátorům za to, že uspořádali v těch složitých podmínkách. Bylo počasí, myslím si, velmi sympatický meeting a velmi příjemnou velkou cenu. Díky vám, velké poděkování. No pojďte ale. No, aspoň to tak. Samozřejmě velké poděkování zboru rozhodčí, celému technickému personálu, který působil po celé nejen ty tři závodní dny, ale daleko, daleko předtím. Velké poděkování jezdců, všem členům ekip, které přijali pozvání do Ostravy. Poděkování také celé věži, Ludvík Andourek, Strasovu, Ladislav, Kodikov, Balov a tak dále. To vše zboru rozhodčí, skvělé. Skvělé fungování dáme celé velké ceny a v neposlední řadě, přátelé, velké poděkování vám všem divákům, kteří jste přijeli a sledovali společně s námi ty skvělé nevědní boje v rámci ostravské velké ceny. Díky vám a zase na viděnou. No, přichází velké chvíle, nebude celé vyprované desítky a potom samozřejmě velké chvíle Marka Jenšla. Jdeme na to. Samozřejmě jste to nejstrnější zvání. Mějte se krásně!